Ty musíš věřit jezdci. A nemohl jsem otočit stránku. Mě nešel prostě otočit, já jsem dělal, co jsem mohl prostě. A když udělá chybu jezdec, tak jak na to reaguješ ty? Funguje neuvěřitelně a fakt to popírá ty fyzikální zákony. Dá se to porovnat s něčím, co jsi viděl v zahraničí? Ty české tratě jsou jakože, co se týká takhle rozbitostí, asi fakt jako unikátní v té Evropě. Musím se zeptat Barunka s Martinem Vlčkem. Mě odvážnějšího zranění víceméně zachránila ta moje váha. Pamatuj si tu ráno, jak k ní došlo? Přišla doktorka a já říkám, mají doktorku, já bych potřeba za 3 týdny znova sedět v autě, šlo by to. A dostáváš nabídky třeba od jiných závodníků? A dá sám říkám, že jako pokud se ti nechce, tak to nečti, já to stejně znám. Ještě mi řekni, co děláš, když nezávodíš? Motorky mě třeba vůbec neberou, to je pro mě úplně jako španělská vesnice.